Dobrý den, sledujete náš rozhovor s a mým dnešním hostem je zakladatel a předseda spolku Čest, Svoboda, Respekt Jiří Černohorský. Dobrý den. Dobrý den. Pane Černohorský, vy jste založil spolek s názvem Čest, Svoboda, Respekt. Ano. Ve zkratce ČSR. Ano. Nevím, co mi to má evokovat. Proč tento spolek? Výborně, přesně ta první vlastně zmínka, co to má evokovat. Tak je to právě to, že Česer má evokovat ty věci, které spousty z nás zažilo za doby minulé. A ne všechny, byly, ne všechny věci byly špatné. A myslím si, že s ohledem na dnešní situaci a dnešní dobu je spousty věcí, kdy bych řekl, že z té doby minulé bychom si měli něco rozhodně převzít. A vrátit zpátky. Co by jsme si měli podle vás převzít z doby minule? To znamená z komunistické doby. Z, tak z, z té socialistického zřízení, jak já říkám, tak rozhodně je to třeba věc, co se týče sociálního zázemí. Kdy lidé si, kdy lidé se nemuseli obávat o to, že vlastně šmahem ruky přijdou obydlení. Ku příkladu. Tak v dnešní době taky šmahem ruky nepřijdou obydlení, pokud si plní své povinnosti. To až tak zdaleka není pravda a je to díky vlastně dneska nastavení politice, díky tomu, co nám tady předvádí hrádoby dneska vláda a kteří vydávají třeba takový ten svůj záchranný balíček za opravdu záchranný, ale kroky, které tomu předvádě, předcházely, předcházeli, tak Teďka nějaký záchranný balíček už prakticky není možný. No, bavme se o tom problému, který jste nastěnil. Víte o někom, kdo si plnil své povinnosti a přišel obydlení? To znamená, platil nájemné, ano, ano. platil služby, plnil si své povinnosti, si své povinnosti a přišel obydlení? A těch případů není málo. Já znám několik, většinou to jsou bohužel ženy, samoživitelky s dětma. Který, mají op který měli opravdu i tomu, že si se snažili splácet. Když se dostali do finančních problémů, tak udělali takové věci, jako že si třeba vzali ty rádoby nebankovní úvěry. Tím pádem samozřejmě lepí takzvaně, nebo vyráží klín klínem, což nemůže být cesta někam do bezpečí, ale právě naopak. Ale ti lidé jsou v tak zoufalé situaci, že jim to že prostě se to nedá jinak vyřešit. A tady v tomhle tom případě se jedná třeba právě o služby, co se týče energií, kdy došly takové faktury, že ty lidi, co bydleli v podnájmech, neměli šanci tady tohle to uhradit, plnit to a tím pádem přišli o to bydlení, protože jim řekli, že se mají vystěhovat. A pak je tady taková jedna věc, že tady k tomu, z tomu jako nějaká, nějakým dohodám jo, ohledně těch lidí, kteří pronajímali ty byty, tak dneska díky určité politice směrem k Ukrajině, tak tyhle byty a tyhle prostory se vyklízí právě pro ukrajinské uprchlíky. Třeba znám minimálně takový tři, čtyři případy. No jak byste to chtěl vy z pozice předsedy a zakladatele občanského združení dosáhnout změny, řekněme, té politiky. Protože vy říkáte, že nejste politická strana. Ano. Jste občanské združení. Zaregistrovaný a, spolek. Ano. Nebo zaregistrovaný spolek a obávám se, že pokud nebudete chtít vstupovat do voleb a ucházet se o hlasy voličů a, a ucházet se o to, abyste vlastně změnili tu politiku, takže to jaksi nebude možné. Tady v tomhle se vám budu oponovat a to v tom směru, že já jsem, jsem přesvědčen o tom, že existuje cesta, která může být víceméně nepolitická. Ale tenhle ten moment, protože máme tenhle systém, jaký je, jak je nastavený, máme ten rádoby demokratický a svobodný, pro mě s demokracií nemá vůbec nic společného a se svobodami už je to velice, velice na štíru. Každopádně cesta dneska podle mě existuje, že ta politická by měla jít vedle s tou takzvanou aktivistickou scénou, dá se říci, nebo s tou aktivistickou cestou. A ta cesta, říkám, ta možná je. A já, když bych si to měl jako představovat, nebo věci, jak já bych chtěl něco změnit, tak zaprvé já sám nemám šanci cokoliv změnit. Je to o, o všech lidech, o lidech u jejich uvědomění a především o změně myšlení lidí. Ale ta změna toho, jak bych já říkám, politického myšlení lidí nemůže přijít bez toho, aniž by v politice byl člověk, o kterým byste mohli říci, že je čestný, že je morální, že je poctivý, a že tu pravdu se snaží říkat co možná nejvíc. Protože samozřejmě dneska víme, že to, co, to čemu se říká dneska politika, tak to je za mě něco víceméně nepojmenovatelného slušně protože tam ruka ruku meje, jde tam především o mafiánské způsoby biznisu a tyhle věci, tohle já za politiku nepovažuju. Takže aby lidé mohli změnit to, jak já říkám, politické myšlení, své politické myšlení, tak musí přijít, říkám, člověk, který bude příkladem pro ty lidi. A dneska v té politice, bohužel, teďka, když se budu bavit o těch parlamentních stranách, tak tam bych ty příklady hledal možná tak se svíčkou. A kdo by podle vás ten tím správným příkladem měl být? Uh, aby strhnul masy lidí, kteří by za ním šli? Už jsem to vlastně říkal: musí to být člověk, který bude čestný, který bude poctivý, který bude morální. No a kdo, kdo takový je? Já ho zatím nevidím. Takže uh, znovu se ptám: Máme vůbec šanci něco změnit, uh, pakliže uh, nebudete chtít vstoupit do politiky? Uh, já si myslím, říkám, že ano, ale je to o tom, že. Pavím se o teďka o lidech, kteří jsou v té poslanecké sněmovně. O tom, že tady vidím určitý příklad, který když dodrží svá slova a tím příkladem by mohl být, tak to já zase vidím. Ale je to, říkám, mimo tu parlamentní, dneska ty parlamentní strany. No vzhledem k tomu, že máme nějakou ústavu, že máme nějaký demokratický systém, tak pak, když by se měl ten demokratický systém a vůbec ta ústava která, a to nastavení, které mm -hmm. máme změnit, tak to prostě nejde bez 60% členů parlamentu. To znamená, nejde to nepoliticky. To by leda musela proběhnout další pražská defenestrace a předpokládám, že ne, zpátky ne. se vracet nechceme. Ne, určitě nechci. Já teďka v tenhle moment a já moc krát jsem to říkal, Moc krát jsem vysvětloval, proč žádnou defenestraci nechci. Nechci nikoho vyhazovat z oken, to v žádném případě. Ale ta cesta, jako jak říkám, demokratická, tak ta demokratická cesta, aby se tady něco změnilo, tak v tuhle chvíli by muselo být opravdu takzvaně, já to, já to říkám, proveditelný prováděcí zákon o celostátním referendu. Proto taky tvrdím, že nemáme demokracii, protože tenhle zákon tady vlastně od zániku ČSFR neexistuje. Tak máme zastupitelskou demokracii, která je trošku jiná než ta e, přímá demokracie. To ne, že je jiná, to se nedá srovnávat. Zastupitelská demokracie dnes, když se na to podíváte, tak to, co tam předvádí těch rádoby 108 zvolených zástupců svobodně a demokraticky, to je naprostá katastrofa. Ale naprostá katastrofa a Právě o tom třeba vypovídá i to, že dneska lidé, říkám, na lusknutí prstu přicházejí víceméně obrazně řečeno, připadají, připra... Se, no, prostě jdou, přij, jdou o té byty, jsou připraveni obydlení o jakékoliv sociální jistoty. A tohle je výsledek tady téhle z té rádoby parlamentní demokracie, která nám dneska vládne, což je 108 poslanců spolu, jak já říkám, ze stanu. A vy si myslíte, že když tam bude ta demokracie přímá, to znamená, že lidé budou o zásadních věcech rozhodovat v referendu, že ta situace bude lepší, protože uh, přece jenom uh, ten průměrný vzorek těch lidí se prostě nezmění. Ten průměrný názor je jaksi uh, reprezentován těmi našimi poslanci, protože lidé <sík> si je zvolili. Uh, opět, uh, za prvé, když se budeme bavit o volbách a o zvolení, tak za mě je tady obrovský, nechci říct podvod, ale věc, která je rozhodně špatná a demokracii neposloužila, a to bylo to, co tady udělal nejvyšší státní soud, ústavní soud, pan Rychecký, který dovolil to, co dovolil, a což je vlastně koalice spolu, že dneska, nám má, dneska díky tomu máme v parlamentě stranu, která nemá prakticky žádnou podporu, nikdy by se tam pomalu ani nedostala, což je top 09. A ten, tady samozřejmě dneska, když se bavíme o tom referendu a o tom vzorku určitých lidí. Zase mus, zase říkám, ano, musí tady přijít příklad člověka, který v té politice bude se chovat naprosto jiným způsobem, než se teďka všichni chovají. To je ten osobní příklad. A další věc, ano. I kdyby dneska s nějakým, nějakým zázrakem, tady ta 108, tady, oni udělali to, že teda bude jakýsi proveditelný zákon. O celostátním referendu, tak to není vše spásné, to v žádném případě. A to z hlediska toho, jak dneska fungují média. Už v tom veřejném prostoru se o tom jasně mluví, že média naprosto selhala, že vlastně tak, jak by měly bránit ty svobody a demokracie, tak nic takového se ho neděje. Víceméně jsou podle mě skorumpovaná, doslova dopísmene dnešní politickou elitou. Takže když bych se o tom měl bavit, tak ano, dneska jenom referendum, celostátní není možné. Další věc zmínila jste přímou demokracii. I tohle dneska v České republice je obrovský problém, protože lidé nejsou naučeni na nějaké věci, že by měli pro Boha rozhodovat nebo spolu. Podílet se. Podílet, se, podílet se prostě na nějaké politické činnosti toho státu. Ty lidi na to samozřejmě nejsou naučeni. A tenhle systém je doslova dopismené 33 let učil jenom to, že to, co je v televizi, je pravdou. To, co vám řeknou politici, je pravdou. A lidé se dál nezajímají. Ne 33 protože... 30 let. Musíte vzpomenout právě i tu dobu, kterou se vzpomínali. Uh, určitě, a tam to ano, vlastně ano, začalo, ano, protože ti tam... lidé v tom období socialismu byli... Uh, tam byli krmení tou propagandou na začátku. To si řekněme ano, úplně ano, s tím já jasně. Ano, s tím já musím souhlasit. A ti že... lidé jsou tím pádem už ano, jsou, my jsme na to, že co je ano, psáno, to je dáno. I... Ano. A takže znovu se ptám, pokud nepůjdete do politiky, jak to chcete změnit? Je to osobním příkladem a k tomu právě slouží projekt Spolku Česků a respekt a ten se jmenuje Společenství Česků a respekt. Já mám totiž za to, že vlastně veškeré iniciativy, i když by byly v sebe lepší na začátku, tak většinou končí proto, protože o tom rozhoduje nějaký jeden člověk nebo dva lidi, nebo někdo, kdo je za tím projektem, máte toho předsedu, máte ten výkonný výbor a tak dále a tak dále. A to jsou všechny politické strany a hnutí dneska. Jedou jenom to, co je napsané v nějakém programu v stranickým, nemůže o tom rozhodovat členové té strany, rozhoduje o tom vedení té strany, členové do toho vlastně nemají co mluvit, a tak dále. A, tak dále. a já za pomoci toho, že vlastně na této scéně, jak jsou do roku 2015, a potkal jsem nejrůznější spektrum lidí, mladých, starších, dejme tomu starších než jsem já, a já říkám, že jedna z takových velice prospěšných, až bych řekl, nechci to jako úplně používat, geniálních věcí člověka, co se týče myšlení, je, že se poučíte z chyb z druhých. A já, protože na té, říkám, na té scéně jsem nějakým způsobem působil, tak když jsem se dostal do společenství, do spolku takzvaného projektu Československo, kde byla hlavní představitelkou Věra Řezničková a byli tam spousta lidí z takzvané Holešovské výzvy, tak já jsem pochopil, že vlastně já o tom nic nevím. Že já jsem se takzvaně probudil, protože jsem tady viděl nebezpečí v té imigrační krizi, která přišla 2015, která teda jen tak nepřišla, ale už tady byla dlouho a byla řízená, akorát, že byla nějak jakoby tutlaná, aby to lidé neviděli. A já jsem pochopil, že já ty zkušenosti nemám. A začal jsem ty lidi hodně pozorovat a poslouchat vlastně, co říkají. A takhle prostě to bylo několik spolků, několik iniciativ a já jsem si z toho bral ty zkušenosti, které já bych nikdy nenabral za já nevím jakou dobu, protože oni už tom nějaký ten rok samozřejmě jeli. A tady z tohohle z toho vlastně z těch zkušeností i ostatních lidí mého pozorování a mých vlastních zkušeností jsem prostě přišel na to, že není možné, aby se mohla províc jakákoliv změna, pokud bude vždycky nahoře stát nějaký člověk, protože v naprosté většině toho člověka můžete jednoduše skorumpovat může tam hrát to jeho, tu roli to, to jeho ego, jo, ten egoismus, ne ego, ego máme všichni a bez ega bychom jsme byli nějaký já nevím, rozmazané osobnosti, bez, bez svých vlastností, takže ego je v pořádku, ale egoismus je velice špatný a ve společenství, který vlastně jsou, je vlastně souhran všech těchto z těch zkušeností za těch více jak 8 let, který já jsem získal, tak je o tom, že tam není žádný dozorčí orgán toho, te, toho typu, že by rozhodoval za ty všechny ostatní. Č... Tak ve finále vždycky to musí někdo ve finále rozhodnout, v tom smyslu, že tam je někdo, kdo to vede. Vždycky. Není to tak. Ne. To je... Pokud to ne nemá nějakého v úvozovkách vůdce, tak potom to může být anarchie. Ne, ne, tohle to ne v žádném případě, protože ten systém je o tom, že vlastně. Ta členská základna je vlastně ten, který tvoří, který dává návrhy a který rozhoduje. Za pomocí úplně jednoduchých anket, jednoduchých vnitřních referent vy dáváte návrhy. Takže očitý... systém pirátů, dá se říct. Já neznám systém pirátů, protože já piráty... Ovšem ali... hlasují, ovšem mají totální systém demokracie. Pokud ovšem by roz... to takhle hlasují. fungovalo v té jejich straně, tak jak mě říkáte, hmm. tak si myslím, že rozhodně by v poslanecké sněmovně nemohl sedět Bartoš, nemohla by tam sedět Richterová, protože za mě to jsou, nebo nechci mluvit o Ivanovi Bartošovi, ale to, co já vidím... No u, tak u nich to tak funguje a sedí tam. Takže, tak asi špatně, ale. No tak tím, tím ale analogicky může toto skutečně fungovat v praxi ve velkém, když máte dojem, že v malém to nefunguje? Ano, může, protože podle mě tam mají špatně nastavená pravidla. Takže jestliže se bavíme o systému jednoduchých anket, tak je to prostě ano, ne. Ty Frantu referent. nebo Pepu? Ano, ano. A oni ne. řeknou, chceme Frantu? Ano ale je to na základě toho, že nejdřív dostanete informace o tom člověku a ta voličská základ nebo teda ta členská základna si vybírá podle samozřejmě těch informací, ale nemůže si vybrat jenom nebo takhle. Ona si přečte ty informace a to je v pořádku. Ne. Každý ten člověk a já se o to snažím a učím je ty lidi svým vlastním příkladem, aby se zajímali o ty informace hlouběji, aby si toho člověka prověřili. Ten člověk taky bude muset přijít a jak dřív byl lustrační zákon, tak tady člověk, který případně postupem času, protože zatím v tom společenství je plus minus asi 500 lidí, což v žádném případě nemůže způsobit jakoukoliv změnu, ale už to může být příkladem a už, je tady, už jsou tady samozřejmě určité příklady pro tu společnost, pro, respektive pro ostatní lidi tak prostě, aby to, bylo, aby to fungovalo, tak lidé se musí oni sami chtít zajímat o toho člověka. A to je sice pravda, na druhou stranu agenda státní je obrovská, rozsáhlá a není v silách jednoho člověka, aby pochopil eh, jaksi problematiku všech agent, které, o kterých rozhoduje. Stejně jako by to fungovalo v tom společenství, tak stejně tak to funguje v parlamentu, které je tím společenstvím volených zástupců, které jsme si zvolili. A i oni to mají tak, že mají své zastupitelské kluby a každý z těch členů se zajímá o jinou problematiku, protože není v silách jednoho, aby obsáhl všechno. Každopádně, vše. to je na s naprosto souhlasím. Takže, ale... takže ho... důvěřujete tomu druhému člověku. Jak chcete, jak si. Jak se chcete vyvarovat toho, že. Ten jiný člověk nebude někým ovlivněn a skutečně to bude poctivě hodnotit. Já, se, já bych se toho vyvaroval především tím, že pokud se budeme bavit o nějaké potom pozdějším vývoji toho společenství, kdy bude mít větší dosah a začnou se dělat nějaké projekty prospěšné pro společnost, pro lidi, pro určitá odvětví, tak základem toho je, že v těch volených funkcích nebudou takový nímandi, jako třeba pan Jurečka, který je na, věc, na ministerstvu sociálních věc, práce a sociálních věcí, a je to zemědělec. Co tenhle člověk tam chce dělat, prosím vás? A těchto příkladů v té poslanecké sněmovně, kdy tady tyhle lidé vůbec netuší, vůbec netuší taková Černochová, prosím vás, to byla úřednice na bankovní přepážce. Co tam může, prosím vás, vědět o obraně, o zbrojenství, o vojenství vůbec jako takovém. A těhle příkladů najdete dneska v poslanecké sněmovně, respektive ve vládě, na ministerských postech jeden vedle druhého. Tak mají tam odborné náměstky a odborníky, kteří by jak si jim měli tady tuto problematiku nas nastíňovat, že jo? No počkejte, ale vy je znáte. Vy znáte ty odborníky. Ty odborníky nikdo nevolil. To jsou takzvaní lobbysti většinou, kteří lobují za svoje zájmy, nebo jsou to lidé, kteří jsou vedení těma lobbystama, kteří jsou v pozadí. Jak chcete jak si zabránit tomu, aby ve vaší v našem společenství nebyli tady tito lobbysté a tady tito lidé nízkých morálních hodnot, protože tomu nikdy nezabráníte. Člověk má vždycky chyby. To je sice a když mu dáte moc, tak teprve se projeví, jaký vlastně je. Ale berte to tak, že za prvé, já hledám v tom společenství systém, že na ty volené, na ty volené funkce, případně v, další, v dalších letech nebo v dalším období, tak tam opravdu musí přijít lidé kteří jsou si vědomi svého morálního kreditu, protože já, nebo my máme v těch společenství nastavený takzvaný mo, etický morální kodex, jo, který by měl být etickým morálním politickým kodexem. Já to nazývám takzvanými artikulemi. A v těch artikulách jsou nastavená pravidla tak, že dotyčný člověk, pokud by se tam takový dostal, nebo přemýšlel o tom, že by chtěl si takzvaně přihra... Přihr... Na to, přihrát na to svoje pískoviště něco nebo do té své kapsičky, tak lidé ve své podstatě, co když se budeme bavit o velké množství lidí, tak lidé nejsou hloupí. Ne. Oni znají svoje problémy, vědí, co je v pořádku, vědí, co je dobře, a dokážou v tom větším močtu rozlišit ty špatné věci. Takže tohle já se nebojím. Pokud by takový člověk ve společenství na takovouhle funkci se nějakým zvláštním způsobem dostal, což já nepředpokládám tak se to v zápětí projeví. A hlavně ve společenství je naprostá čistá demokracie a vlastně dá se říct ta přímá demokracie, kdy takového člověka, který najednou zjistíte, že je to člověk, který nepracuje tak, jak má, tak, jak slíbil, protože my máme ve společenství i slib člena, který je závazný, tak pokud takhle neplní jo, a ne, takhle se nechová, tak okamžitě může být odvolaný. A věřte tomu, že lidé, kteří vlastně by si ho tam zvolili, tak už si ho ohlídají. Dneska to není možné. V tomhle systému to není možné. Já jsem si to tady našla, ty vaše artikuly. Ano. Volený zástupce, člen společenství je povinen dodržovat a ctít čtyři artikuly. Volený zástupce je volen na dobu neurčitou. No už to mě evokuje to, <laughs> že to dám. je jakási oligarchie. Ne, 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 ne. Proč dávat, já to řeknu takhle, proč za prvé dávat někomu nějakou určitou dobu? Já to beru tak, že člověk, který chce začít na něčem pracovat a dneska vidíte ty problémy a tu obrovskou problematiku, kterou dneska máme v jakémkoliv lidském oboru konání, tak ten člověk musí vědět, že na to bude mít dostatečný čas. A za mě za rok, dva prostě víceméně není šance změnit úplně celkově ty věci, ale na začátku už je možný vidět, jak ten člověk pracuje. A teď já vám vlastně položím takovou otázku. Mě ne, mě nepokladáte. Ne, nemám. Dobře, tak mě, já si ji položím ano, sám. Jo? Ano. Takže budu já chtít z té volené funkce jak, jak říkám, reprezentanta Čest, Svoboda, Respekt toho společenství, budu já toho člověka chtít o od tam odvolat nebo vyměnit po dvou, třech, čtyřech letech, když svoji práci bude dělat poctivě, čestně a bude ku prospěchu opravdu většině lidé. Ale od toho jsou přece pravidelné volby, aby obhájil, aby obhájil svou práci. Proč? A buď to bude zvolen znovu, anebo bude nahrazen někým jiným. Ne, ne. Proto je tam v tom, v tom našich pravidlech, v tom společenství, je jednoznačně odvolatelnost toho člověka. Tam, on tam může nastoupit za 14 dní a za 14 dní bude odvolaný. Tečka. Hotovo. Takže... No ale odvolaný bude na základě nějakého, řekněme, nějaké zhody, rady, Uh, aniž by byl třeba skutečně odsouzen zákonem za korupci. Uh, ne, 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 nebo odsouzen soudem za korupci. Tam by, tam, Takže ty... toto mi tak jako zavání jakousi takovou vnitřní oligarchii a budem si dělat, co chcem. Ne, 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 ne v žádném případě. Ne. Říkám, ty lidi si ohlídají toho člověka, který ho si zvolí a už jenom to, že jsou tam ty pravidla nastaveny tak, že toho člověka potom následně, pokud on udělá nějaký problém, a prosím vás, to se nebavím jenom o korupci, já tam mám nastavené pravidla, co se týče morálnosti. A mezi jiným morálnost mezi morálního člověka patří to, že když máte manželský svazek nebo jste s přítelkyní ve svazku, vychováváte děti, tak jí musíte být příkladem. To znamená, že ten muž nebo ta žena, prostě tady žijeme v nějakém tom našem monogamním vztahu. My nejsme islám, že jo, my nemáme několik manželek, takže když to převedu já na, na, na sebe jako na chlapa, tak já prostě si musím být, musím být morální vůči nejenom své rodině a být tím příkladem, ale i pro ty ostatní. No a pokud já budu mít někde nějaký bojarej večírek, kde si šňupnu, jo, a potom udělám tenhle ten prohřešek a on mě u toho někdo vyfotí a bude to jasně prokazatelné, tak nejdřív někdo řekne, aha, podívej se, takže milej zlatej, tohle udělal a my tě tam nechceme. A teď on má právo se bránit ten dotyčnej. Takže bude za pomocí členské základny se vytvoří takzvaná rada kulatého stolu a tam přijdou všechny ty důkazy těch lidí a on se tam může obhájit. A teď obhájí se, Dobře, může pokračovat dál ve zvolené funkci. Neobhájí se, končí, odstupuje a ho, nahradí ho někdo jiný. Ale přece takhle to funguje, když jste zmínil to šňupnutí, tak takhle to funguje i v ODS. Protože, protože, protože ona, nejmenovaná dáma, se také obhájila, byla jí vlastně vyslovena znovu důvěra. Neobhájila. To, no, jsou, tak, to, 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 dobře, to ve vašich očích se možná neobhájila, ale v očích tady tohoto společenství se zjevně obhájila, protože pokračuje dál. <laughs> Viděla jste, prosím vás, tu tiskovku. Která... Ale to přece není na posouzení nezávislého člověka. To je na posouzení té, toho společenství, které by mělo říct, obhájila jsem se, neobhájila jsem se. A to společenství řeklo, obhájila se. Počkejte, ale ona se obhájila před kým? Před svými voliči? No, ona se přece obhajovala před svými spolustraníky, no. když se tedy bavíme o konkrétně tomto případu. Ale ještě se vraťme k jiné věci. Nebavme se o tomto případu. Dobře. Vraťme se k tomu, že vy tady máte nějaké plány, chcete ctít nějaká pravidla, ale nechcete jít do politiky. To přece, jak to jde ruku v ruce? Já si to neumím představit, že chcete změnit totálně demokratický systém v České republice, aniž byste šli do politiky a skutečně zákonou a ústavní cestou toho docílili? Za prvé so, budu oponovat v tom, že znova říkám, tady není žádný demokratický systém. To tak máme nějaký systém, nazývejme ho jakkoliv. Ano, dobře, tak ten systém je, ale za mě je to, jak řekl Andrej Babiš, naprostá totalita už dneska. Protože si tady říkám, rozhoduje z toho osmička o všem, co. Ale máme tady nějaký systém zákonu. Dobře, zákonu zase jenom pro někoho. Ale to je jedno. Prosím, není to není Buďme konkrétní, řekněme já budu, si, jak ano, to chcete ano. udělat. Já to chci udělat. Jsou dvě cesty. Za prvé, i v tom společenství je napsaná politická cesta. Ale buďme se o té, dejme tomu, nepolitické cestě, protože víceméně jakákoliv činnost, která chce něco ovlivnit přes spolek, už vlastně zasahuje do politiky, ať chcete nebo nechcete. Takže je to vlastně zase, já se vrátím jako trošičku do té doby minulé. Já jsem se bavil s člověkem, jmenuje se Josef Skála, je to velice inteligentní člověk ve, s, s velikýma zkušenostmi. A já, já ho znám osobně několik let, několikrát jsme se setkali a já ročník jsem… Někdejší komunistický poslanec. Ano, ano, někdejší komunistický poslanec, tím já prosím vás neobhajuju věci, co se dělí, co dělala komunistická strana Československa v žádném případě. Ale teď říkám, s tímhle člověkem jsem se bavil, bavil jsem se s Jezefem o věcech té min, doby minulé, protože já jsem ročník 70 a já těžko můžu hovořit o tehdejší politice, protože jako desetiletý, když byl rok byl 1980, tak já jsem vnímal jenom to, co je doma, hračky a tak jenom, dále. Já prosím, pojďme konkrétně, už máme málo času. Dobře. Takže dobře. pojďme konkrétně, jak byste to chtěl bez politiky změnit? Bez politiky je tady jednoduchý příklad. Jestliže budete mít společenství, ve společenství budete mít 10 tisíc lidí, 10 tisíc lidí bude platit ten členský poplatek, což je Korun máte milion měsíčně. Není přece dneska problém vytvořit si víceméně takový příklad pro tu veřejnost, kdy dneska jsou starostové třeba nespokojení, ať už je z jakékoliv politické strany. On vám on řekne, my za ním přijdeme, protože budeme vědět, že teda pracuje jiným způsobem než třeba ta současná politická garnitura. Lidé jsou s ním spokojení, my o tom budeme vědět, bude tam třeba člen společenství, ten nám dá vědět na toho starostu, my za ním přijdeme, zeptáme se ho, jaký máš rozpočet od státu, on mě řekne nějakou cifru a ti řeknu, my ti dáme dvakrát tolik. My dáme dvakrát tolik za těchto podmínek. A chceme vytvořit vlastně jakoby samostatnou věc, co se týče této obce. Tady je spousta lidí nezaměstnaných. Dřív na obcích bývala, bylo malo, vlastně každá obec byla malé zemědělství a malé hospodářství. A my bychom touto cestou vlastně chtěli ukázat ten příklad, že to jde. Že když lidé se spojí, jsou rozumní, chtějí pracovat, vědí, co je potřeba, tak v té obci jste schopni udělat malé hospodářství. Králíky, slepičky, prasátka, kuřátka. Kravíčky. Takže řekněme, obnovit akci Z, která byla? Dejme tomu, že by se to takhle dalo použít. A... Ale vy vlastně uděláte třeba potravinově z velké části tu obec soběstačnou, protože tam máte zemědělce, kteří produkují zemědělské produkty. Máte tam obilí, máte tam oves, máte tyhle věci. Postavíte tam malou pekárnu. Tohle všechno jde udělat, no. když jsou finanční prostředky. No dobře. Takže toto je váš plán. Ano. Jak byste toho chtěli docílit? Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl Jiří Černohorský, předseda a zakladatel spolku Čest, Svoboda a Respekt. Díky moc, že jste přišli. Já vám taky moc rád děkuji za váš prostor a za váš čas a zdravím posluchače. viděnou.